Existuje jedna taktika na vybudování perfektního akčního hrdiny, které jsem si tak trochu všiml, když jsem dělal top 10 akčních filmů. I když Mám pocit, že mi ta myšlenka prolétla hlavou už když jsem koukal na prvního Johna Vicka. Jedná se o to, jakým způsobem vybudoval John Wick a John Rambo ve filmu Rambo v člověku neskutečný pocit očekávání před tím, než se hlavní postava vůbec vloží do nějaké větší akce. No a začněme od Ramba, klasického filmu se Silvestrem Stellonem, který byste měli ohodnotit na partnerovi kanálu Kinoboxu, kde se taky dozvíte, že se na tenhle film momentálně nedá kouknout na žádný streamovací službě, což je kurva smutný. Tady, jak hádám víte, vidíme veterána z války ve Větnamu, jak objíždí různé členy jeho jednotky a následně je úplně bezdůvodně zatčen, šikanován policií a potom prchá a loví tyhle policisty v lesích. No a tady přichází to, o čem chci mluvit hlavně. Podobnost z horory. Speciálně z horory z doby, kdy vlastně Rambo vznikl. Máme tu malé městečko uprostřed ničeho. To je doslova dějiště 90% hororů Vlastně až do dnešních dní. Nicméně, co je důležitější, je fakt, že Rambo je policisty brán jako někdo, s kým si mohou dělat, co chtějí. Nemají k němu žádný respekt. Přesně to samé můžeme vidět v prvním Johnu Vickovi, kde se Josef Tarasov chová k nečekaně opět Johnovi, není to vtipný, že hrdinové obou těle filmu se jmenují John, to je jedno, se stejným nebo možná ještě větším despektem, když mu zabije psa jenom kvůli tomu, že k němu John nebyl dost uctivý při prvním kontaktu. Jo a abych tady dodal ještě jednu paralelu, tak ten první kontakt proběhl na benzinové pumpě. Sorry, ale na benzince, teda obvykle někde v horách, hrozně často dochází k takovému prvnímu var před tím, co bude v hororovém filmu následovat, ale to, hádám určitě víte sami. Každopádně, v obou filmech následně vidíme, jak postavy, které hrdinu šikanovaly, dostávají školení o tom, jak obří chybu udělali. V případě Johna Ramba se o tuhle lekci postará jeho bývalý velitel v podobě sama Trautmana, a v případě pana Vika zase otec Josefa Vigo Tarasov. Nepřipomíná vám tenhle styl vyprávění něco? V malé vesničce lidé nemají respekt k nějakému paranormálnímu jevu nebo zabijákovi, který tu řádil před dlouhou dobou nebo i relativně nedávno. Následně slyší od někoho děsivého, že by neměli tyhle věci brát na lehkou váhu, a pak prostě dostanou všichni na prdel? Protože ano, to je v obou těchto filmech samozřejmě další část děje. V Rambovi jsou upřímně tyhle části lehce proházený, protože nejdřív vidíme Rambovi šílený schopnosti, když sundá hromadu poldu v lesíku a až pak se ukáže tady Troutman, aby dal poldu lekce o tom, s kým si vlastně zahrávají, což není úplný hororový standard, ale John Wick rozhodně moc hezky pracuje s divákovým očekáváním, když je naše první seznámení s Wickovou historií jenom poměrně vágní odmítnutí výkupu jeho auta, i když z té rány pěstí a následného Mezi tady Aureliem a Vigem už je poměrně jasný, že tady ani náhodou nejde o normálního člověka. U Ramba by se dalo ještě tvrdit, že šlo o náhodu, nebo jenom taký lehký pokus vybudovat pár paralel mezi akčními filmy a horory. Ale u Johna Wicka mi třeba pomrknutí ve formě dětské písničky, kterou zpívá Vigo v průběhu první větší akce, připadá už jako docela jasný znamení toho, že tu autoři věděli, co dělají. Jako sorry, ale dětský písničky ohlašující zabijáka, jako Jeepers Creepers, jedna dvě Freddy D, ale třeba i Chucky nebo Kruh využívají přesně tuhle tu podivnost dětských rýmovaček k tomu, aby v divácích vyvolali děs. Yes. I když se podíváte na první akci z Ramba a Vika, tak vidíte, že obě tyhle z ty scény jsou natočené poměrně hororovým stylem. Speciálně v Rambovi všechno sledujeme z pohledu lidí, kteří jsou v lese loveni docela dost podobně jako nebohé oběti v hororech. U Johna Vika je to trochu složitější, protože film chce mít cool scény, kdy vidíme, jak John nahodí oblek a vyndá pod podlahy jeho tajnou bednu s vybavením, ale pak se pohled kamery přepne na hajzlíky, co mu vbíhají do baráku, takže bych se stejně hádal, že spíš sleduje tu akcizi, jejich pohledu. No a potemnělý dům je snad ještě častější dějiště hororů než les, takže se prostě odvážím říct, že obě tyhle scény mají poměrně slušný hororový vibe. Samozřejmě s tím rozdílem, že tady fandíte tomu monstru, které chce všechny zabít. Možná si myslíte, že jde o něco úplně nového, ale realita je trošku jiná. Jenom se tyhle věci dřív dělaly v podstatě naopak. Když se podíváte třeba na druhého Terminátora, tak tu máte trochu podobný model. Hlavní akční postava filmu je samozřejmě Arnold, který dokonce hraje ten samý model zabijáckého robota jako ve filmu prvním, tím myslím T-800, než by byl doslova ten samý robot, OK? Jeho role je ale výrazně jiná, protože zde má Johna Conra chránit místo toho, aby se snažil za být jeho mámu jako vědničce, že jo. A díky tomu, že už z minulého filmu, který byl mimochodem horor, máme respekt k jeho schopnostem i strach z toho, co vlastně vyvede, když se objeví na scéně. T-800 prostě funguje výrazně líp a není potřeba tak nějak budovat jeho schopnosti, že ano? A samozřejmě, že Arnold je tu podobně jako oba Johnové v zásadě na té správné straně morální barikády, nebo jak to nazvat, ale dohromady se nedá říct, že by to byl nějaký dobrák. To můžeme jasně vidět, když střelí hlídače jen tak do nohy a tak podobně. Samozřejmě v jeho případě jde jenom o programování, které může John, řekněme, poměrně snadno opravit, ale stejně je tu takové to silně antihrdinské ostří. Tím disponuje třeba i Riddick z Kroniky temna, který je dokonce stejně jako pan Vic vrah. Jenomže na nepřátelské planetě si nemůžete svoje spojence proti mimozemským bestím tak úplně vybírat, že ano. Riddick je na tom trošku jinak, protože to je reálně horor, nicméně i tak tady máme postavu, který možná si spoustu lidí ze začátku myslí, že bude ten hlavní záporák a nakonec se z ní vyklube vlastně důvod, proč vůbec někdo na téhle zabijácké planetě plné monster dokáže přežít, že ano. Tyhle postavy jsou samozřejmě pro diváky extrémně zajímavé, protože máme rádi kompetentní hrdiny, kteří mají obří tah na branku, což rozhodně u všech zmíněných vidíme, vrahové to tak hádám mývají, ale samozřejmě potřebujeme, aby taky měli nějaké chyby a tenhle nedostatek morálky nebo v případě Johna Wicka Adam, spíš totální ignorance běžných morálních hodnot, které pro něj nahrazuje ten zabijácký kód cti, co v tomhle světě funguje, se určitě za slabost nějakým způsobem považovat dají. A celkové fascinace lidmi, kteří operují na základě úplně vlastního kódu morálky, jako je Boba Fett, je víceméně jasně vidět na příšema příběhama. Něco podobného jsme jenom slyšeli o Boba Fettovi a stala se z něj extrémně populární postava, protože prostě cool design, tajemno, vlastní morální kód, bož. Že ano. Dál se hádám vyplatí zmínit snímek Smrt ve tmě, což je doslova horor o slepci, kterého přijde vykrást hromada zmrdů, jenže jak se ukáže slepec je bývalý voják a tak prostě zhasne a všechny je zabije. Tenhle film je doslova horor, ale zvrat, aspoň ten první zvrat, je v tom, že sledujeme hromadu zlých lidí, kteří si zaslouží chcípnout a tak i tady v podstatě fandíme tomu hlavnímu monstru. Jako člověk, co má hrozně rád míchání žánrů, se mi to samozřejmě hrozně líbí a mrzí mě, že podobných filmů není víc. Na druhou stranu jasně vidím, že to má jeden takový zásadní problém. Jak chcete ukončit příběh někoho, kdo je vlastně evidentně docela zlej parchant? Samozřejmě tu máme příklady, jako je Kill Bill, kde Bellatrix v podstatě v pohodě přežije po té, co dokončí svou pomstu, ale Bellatrix samozřejmě v tomhle filmu už dávno není nějaká zabijácká vražitkyně. Vlastně tu vidíme, že se změnila už před poměrně dlouhou dobou, kvůli tomu, že se chtěla dobře postarat o svou dceru. Nicméně u postav, které jsou prostě od začátku víceméně zlí a zůstanou zlí až tak nějak do konce, tu máte problém, že pokud tuhle postavu napíšete dobře, tak s ní lidi začnou soucítit, jako třeba s Jokerem ve filmu Joker, že ano. A tím pádem na konci nechtějí, aby zemřela. Jenže právě smrt je v podstatě jediným logickým vyústěním takového dlouhého řetězce zabíjení. Podívejte se na Terminátora 2, kde na konci máme Arnolda spuštěného do lávy, protože je to právě jeho existence, která by mohla urychlit příchod Skynetu nebo ho vlastně spíš přivodit, protože ve filmu se Skynet podařilo k nějak zastavit, že jo. Jde tu o takovou tu odvěkou otázku, co uděláš, až zabiješ všechna monstra a zůstaneš jenom ty. Podobné dilema vidíme v mnoha příbězích a diváci většinou nejsou úplně spokojeni s jeho rozuzlením. Ale Terminátor jasně ukazuje, že se to dá udělat úplně skvěle. Jedno nejmenované anime právě směřuje k podobnému konci, který je podle mě v Manze absolutně super ale zároveň tu manga komunitu poměrně dost rozdělil na spokojené a nespokojené. Nicméně něco podobného bylo vidět třeba ve hře o trůny. Vedlejší linka o Targaryenech měla nejspíš jasně ukázat, že tenhle rod je prostě prohnilý a neměl by pokračovat. A v seriálu bylo jasně řečeno, že když se narodí Targaryen, Bůh si hodí minci, jestli bude skvělý vládce nebo absolutní šílenec. Daenerys měla být příkladem toho, jak se může ze skvělého vládce stát šílenec díky tlaku, který na něj doléhá ze všech stran ale, jak samozřejmě víte, tak seriálu se moc nepodařilo tuhle myšlenku podat uvěřitelným způsobem, protože poslední řada měla velice málo epizod a už předtím to začínalo jít prostě jak trošku do hajzlu. No, v už šťastný konec samozřejmě funguje, protože, jak už jsem říkal, postava Bellatrix už není zlá zabijácká mrcha, nebo aspoň nehodlá zabíjet úplně normální lidi za peníze jako dřív. Navíc má samozřejmě dceru a tak dále, tak podobně. Mám celý video o Kill Billu a Bellatrix, OK? Tahle možnost polepšení samozřejmě existuje, ale upřímně, pokud postavu sledujeme i po té, co se napraví, tak už to není žádná zábava. Takže v dnešním Hollywoodu plném pokračování tohle řešení neexistuje v podstatě. Zároveň jediná alternativa je teda sledovat jí, jak zabíjí, prostě do nekonečna, to taky nezní jako úplně optimální řešení. Proto nejspíš tyhle postavy vidíme tak často na konci prostě umřít. Co s nima, když neumřou, že jo? Ano, teoreticky bychom mohli nechat tyhle postavy prostě v klidu odejít někam do ústraní, ale to jsme mohli vidět třeba v původním konci Dextra a tenhle konec byl označován celou komunitou za jeden ze nejhorších, co kdy v nějakém seriálu byl. A s tou smrtí, jak už jsem říkal, je tu ten problém, že pokud sledujete všechno primárně z pohledu jedné postavy, tak je těžké uznat její smrt jako úplně uspokojivý konec, protože tu Stavu, chápete a sympatizujete s ní. Proto se najde i docela dost lidí, kteří mají problém s koncem Johna Vicka, teď myslím posledního John Wick filmu. A tihle lidé teoretizují o tom, jak je pořád naživu a tak dál. Mám pocit, že právě kvůli tomu nevídáme podobných příběhů mnoho. Je těžké je napsat tak, aby měli tak nějak všeobecně uspokojivý konec. Díky tomu, jak málo jich je, tu nemáme takový pevně stanovený mustr, jako u Heroes Journey a tak dále tak podobně. Vlastně je to doslova minový pole, protože tak polovina lidí nechce nechat tyhle postavy zemřít, druhá polovina není spokojená, když mohou spokojeně žít dál a kroky stranou jako nechat je odejít do straní na úplně všechny. V Terminátorovi 2 to funguje tak dobře, protože Arnold vlastně není hlavní postava a tak nikoho tak moc nenasere, když umře. A navíc je to sebeobětování, což lidé obecně přijímají líp a navíc to má i fakt dobrý důvod, proč se reálně sebeobětovat Musí. John Wick všechno vyřešil poměrně unikátním krokem stranou, kdy vlastně reálně nevíme, jestli John zaklepal bačkorama, nebo to jenom předstírá, což sice teda vede k divokému teoretizování, ale zároveň jsou všichni vlastně tak nějak spokojení. Minimálně dokud nedostaneme další díl. To je bylo hádám všechno k tomu letnou videu. Pokud máte nějaký další tipy na takový mix hororu akčního filmu, nebo spíš na hrdiny, který působí jako hororová monstra, tak určitě napište pod video nějaký šťavnatý koment. Taky se přidejte na Hero Hero, koukněte na Kino Box, odebírejte tenhle kanál, lajkujte, dislajkujte, odebírejte, vždy to znáte. Díky moc za pozornost, speciální díky lidem z Hero Hero, mějte se a někdy příště.